je to pro mě velice těžký mluvit tady, když jste se jistě těšili na, na paní radní, případně pana náměstka, tím určitě mluvím velice dobře a je škoda, že se nedozvíte, co si myslí. Každopádně pan náměstek vás všechny pozdravuje, jednou Prahu a skutečně nemohl přijít. A já bych vzhledem k programu, který je připraven, jsou tam dvě hlavní otázky stěžení, je to metropolitní plán a jsou to změny územního plánu. Já bych to svýmli pojmu spíš jako diskuzi, já jsem u těch věcí byl a zkusil bych vám odpovědět většinu otázek. Já zcela chápu, že je tady určité, určitý obavy a dostatečná informovanost ohledně metropolitního plánu. Možná vás překvapí, že podobně neinformovaný jsou i ostatní zástupci města. Tak to bychom si nechali možná na druhou půlku a ze začátku ještě bych rád řekl něco ke změnám územního plánu. My jsme, když pan náměstek přišel, když získal tu agendu a stal se náměstkem, tak jsme zjistili, že ve změnách územního plánu je jednak poměrně nepořádek a že tam je strašně moc věcí, které nebyly dlouhodobě řešeny, byly různě uloženy a my jsme se s tím snažili nějakým způsobem oprat. Do toho ještě vstoupila druhá věc, že hlavní město Praha pořizovalo úpravy územního plánu způsobem, který nebyl adekvátní. Byli jsme to upozorněni ministerstvem a potom do toho vstoupil duplikát teda ohledně směrné části brněnského územního plánu, ale ukázalo se, že i v původním záměru 50 vlastně směrná část územního plánu, respektive, že ty úpravy nebyly v žádném právním stavu, který byl po dobu platnosti územního plánu pořizován správně. To znamená, že jsme zdědili spoustu úprav, z nich postupně soudy zneplatňovaly jednu za druhou a současně se město rozhodlo, že všechny úpravy územního plánu, které nedošly k vydání, nedošly k tomu finálnímu hlasování, budou pořízeny znovu jako opatření obecné povahy, totiž od podnětu. Ukázalo se, že to bylo jeden z nejtěžších úkolů, ale do dneska tyto úpravy leží na radě, rada hlavního města tady neví, co s nimi a vždycky, když byla nějaká snaha je dostat na program jednání rady, tak bude zastavený. Na neštěstí změny úpravy územního plánu, tak se možná s Arnikou neshodneme, je třeba pořizovat. Faktem je, že ne asi v takové míře, jaké pořizovány byly a možná, že ne takové změny, které byly navrhovány. Nicméně územní plán, který je dnes platný, je poměrně starý. To je obecný problém územního plánování, že vychází z nějakých dat a analýz a predikcí budoucnosti, pokud byl ten dlouho trvá, než se zpracuje, dlouho trvá, než se schválí. To znamená, že pokud máme území plán z roku 99, tak se dokážete představit, z jaké datové základny a z jaké představy o budoucnosti vycházet. A je tedy jasné, že je morálně zastaralý. Na druhou stranu, ten územní plán, jak je, svoji práci určitě vykonal, já bych ho rozhodně neházal do koše, nebo nechal bych, aby to vypadalo, takže je špatně, není špatně. Ovšem, situace je jiná, máme dokonce jiné úkoly územního plánování, sledujeme udržitelný rozvoj, to byly věci, kterými se v podstatě nezabýval, ale má v sobě určitou konzistenci, má v sobě nějakým způsobem provázanou metodiku, provázané má jasnou koncepci území a jakékoliv nekoncepční zásahy i do tohoto starého plánu mohou být nebezpečné. Druhá věc je, že jsme se naučili s tím územním plánem žít, to znamená, že víme, co ty koeficienty znamenají. Samozřejmě bych systém můžeme má své mouchy, zjistili jsme je v té praxi, snažíme se s tím nějak žít, stavební úřady ho znají a tudíž posuzování těch změn územního plánu lze opřít už ve fázi podnětu, vlastně o odborný pohled.
To je poměrně důležité. Druhá věc je, že není pravda, že celobčasný územní plán nemá třeba výškovou regulaci, samozřejmě implicitně je, je tam objemová regulace a v souladu s ekonomickým systémem se vlastně je docela efektivní. Musíme říct, že ty koeficienty vlastně fungují. Ne, že by to bylo něco geniálního, ale tak vlastně umíme a nějakým způsobem to je. Proč ta agenda je takhle důležitá? Než byl schválen nový územní plán, metropolitní plán pravděpodobně, tak ještě uběhne spoustu času. A podle stávajícího územního plánu ještě bude spoustu územních rozhodnutí. Ta územní rozhodnutí budou platná i po tom, co třeba vstoupí v platnost metropolitní plán. Tudíž to, co se s tím městem stane v příštích 10 let, je stále ještě život stávajícího územního plánu. Tak a teď bych ten úvod ještě dát pět střech. Byl velký spor o to, jakým způsobem jsou ty změny pořizovány, respektive byla určitá interpretace, že obhájení veřejného zájmu, a tudíž vlastně vhodnost nebo nevhodnost změny územního plánu, je věcí odbornou, věcí, která vyplyne až během projednání, kdy všechny dotčené orgány uplatní své připomínky a ochrání svoje zájmy. Je třeba říct, že to je interpretace, která není, je velmi právě jistá. Na druhou stranu je územní plánování především samosprávnou. Dotčené orgány nemůžou definovat všechny veřejné zájmy, všechny zájmy města. To je především na samosprávě. Proto také územní plánování v podstatě všude na světě, s nějakými výjimkami, například ve Francii, je teda věcí samosprávno rozhodujeme zastupitelstvo. A teďka se dostáváme do bodu, kdy městské části jsou vlastně bezprostředním konzumentem, tím tou samosprávou, která má obrovskou odpovědnost za to, jakým způsobem se vyvíjí jejich městská část. A územní rozhodnutí probíhají vlastně na městských částech. To znamená, že ta interpretace toho územního plánu, ten život územního plánu v těch městských částech má velkou roli. Přesto při tom samotném hlasování, při tom vydávání toho opatření obecné povahy, městské části v podstatě žádnou zodpovědnost nenesou. To je obecný problém rozdělení pravomocí mezi Prahou a městskými částmi a v tom územním plánování je podobný jako v jiných oblastech. A co jsme se opravdu velice snažili, nebo pan náměstek se opravdu hodně snažil, je zatáhnout ty městské části do toho procesu už ve fázi podnětu, kdy hledáme ten veřejný zájem, který nebudou chránit dotčené orgány v průběhu projednání, ale který je definován vlastně tím samosprávnou vůlí. Takže jsme schopni už dneska odhadnout do základní metodiky, jaký dopad ty změny vyvolí na území je zjevné, ten začátek a to, že s tím územním plánem už dlouhou dobu žijeme. A je také pravda, že vyjádření městských částí k těm podnětům často nepřichází. To znamená, že kladnou město Praha, pořizovatelé přijdou podněty ke změně územního plánu a městské části se k němu nevyjádří. To je velký problém, protože potom mají možnost se už vyjadřovat jenom v rámci zákonného projednání, to znamená v těch odpovídajících termínech, není na to dlouhá doba. A stává se samozřejmě, že starostové potom přijdou a na poslední chvíli se snaží přesvědčit radu a tak dále. Což lze, protože ta finální rozhodnutí je politický, to finální rozhodnutí je hlasování zastupitelstva na bázi doporučení rady. Ale my jsme se snažili, aby jsme zjistili ten zájem městských částí dnes zpočátku a snažili jsme se oddělit to, co je celoměstí významné. A to, kde ta zodpovědnost skutečně leží na té samosprávě v té městské části. A myslím, že se to docela zdařilo. A neštěstí ten proces je dlouhý. A byli jsme odvoláni dřív, respektive na městě bylo odvoláni dřív, než se povedlo spousta těch připravených změn a připravených tisků dostat zastupitelstva. Ta aktivita byla překotná, chci říct, že těch změn dohromady leží na městě kolem 1000 i s úpravami. A my jsme se zabývali, dejme tomu, 400 stovkami, takže opravdu
velkým podílem toho, co tam bylo zděděno. A to i těmi změnami se k tím asi nikdo nevěděl rady a nikde spali a nechtěl se vlastně k tím, nikdo nechtěl tam ten archiv Hamburg šáhnout. Tak to je asi k tématu, možná teďka spíš otázky, chci už zdržovat. Děkujeme za krátký úvod. A pak se dostaneme k tomu prvním plánu, samozřejmě nechci, ale nechci ho přeskočit. Dobře. Máte produktní otázky na pana odborného asistenta? Prosím. Možná když se budeme slyšet, tak ten mikrofon zkusme do velkého. Já to bych vzal mikrofonu. Já jsem vysvětl z praktické části právě Lovaty, protože má. Já bych se chtěl zeptat. Tam také jsou změny a nebylo zastupitelstvo, když jsme, takže jsme je posouvali a potom jsme tady museli v rámci vany pokračovat. Tak já bych se v té smyslosti chtěla zeptat, jestli, protože my jsme tam máme velkou obměnu teda zastupitelstvo, jsme tam v podstatě skoro všichni noví, takže tu historii někdy je těžké u nás v městské části dopátrat. Ale jestli se setkáváte s tím, když se městské části nevyjádřily k nějakému podnětu z důvodu, že ani nebyly vlastně o něm informováni, jestli zkrátka některé ty podněty jsou tak, že šly rovnou zkrátka na magistrát a městská část tak z toho byla z toho procesu trošku vyšakována a teprve při projednávání na té radě se o tom vlastně mluví. Ano, na to se odpovím docela rád, protože městská část z hlediska těch soukromých podnětů být vyšakována může. Soukromý žadatel o změnu územního plánu ji podává přes městskou část. Ovšem stalo se po volbách, že spoustu městských částí poslalo své podněty, by tam ležely dva roky a nové zastupitelstvo o něm nevědělo, takže my jsme poslali všem městským částem dopis, kde jsme dělali vlastně revizi toho, co zdědili, aby se to dozvěděli. Další už se sledovat nedají, že ty další městské části prochází a ten proces byl docela složitý a nápadný. Tak to k tomu, že jsme se snažili informovat a dnes by teda každá městská část to měla sledovat. Nicméně ty složitější změny, ty změny, které v sobě nesou evidentně nějaký problém, je třeba se zeptat městské části, jak se snažíme vždycky obvolávat. Není to úplně standardní, je to docela práce, ale snažíme se. Co se týče vás, tak tam skutečně máte tam jeden dopis, tak se zkuste najít. Některé z těch dnes jsou... Ale před časem, jako by to, co tam máme, a těch jsme se zabývali. No, tak to je dobře. A druhá věc je, že samozřejmě jsou i změny, které nejdou přes městské části, jsou to většinou změny, ty, které podávají zákon, může podávat město, může podávat i úřad, může podávat a tak dále, ale ty se týkají většinou celoměstské významné infrastruktury. Zemánek, městská část Mudřany. Řekl jste 10 let, že vypadá ten termín, kdy bude plán, je to tak. Mě to trošku jako rozesmutnilo, protože my na to čekáme jako dost upědlivě, protože musíme velice improvizovat. Tak jsem se chtěl zeptat na ty etapy, protože teďka na něm pracují, je tam informační embargo, aby měli klid, pak se to má dát k projednávání institucí, pak se to má dát k projednávání veřejnosti. A dál, jestli byste nám mohl říct vaši představu těch etap, kdy, která si myslíte, že proběhne? Teďka se ptáte na metropolitní plán, tyto otázky bych se nechci vyhnout ani odpovědi, ale obávám se, že jak vstoupíme do metropolitního plánu, tak už opustíme změny. Jestli si můžeme schovat a odpovědět, jestli tady jsou nějaké dotazy na změny a potom... Já souhlasím, zkusíme ještě chvilku vydržet u změn stávajícího platného území. Dobré dopoledne, Michal Štěpař, Praha 17, mám teda dotaz na ty změny. Já bych se chtěl zeptat, jak by vlastně městská část měla přistupovat k novým podmětům změn, protože my vlastně úplně si nejsme jistí, když nám dneska přijde podnět, jestli máme říkat těm vlastníkům, jako, že to je reálný vůbec ho projednat, nebo jestli se spíš už má jako směřovat k metropolitnímu plánu, takže vlastně jakoby, jak je reálný, když přijde nová změna, že vlastně bude vůbec projednat. To je dobrý dotaz, se třeba říct, že žadatelé o změnu územního plánu na něj mají zákonný nárok, to znamená, že nemůžete tu změnu stopit, ale můžete k tomu připojit vaše vyjádření a předposlat tedy pořizovateli. Ten zákonný nárok tam je, ale je to asi v pořádku. V určitý okamžik ve řádně odůvodněném případě lze potom zastupitelstvo se může rozhodnout, že nebude rozhodovat o dalších změnách, protože nakonec o tom musí rozhodovat zastupitelstvo. A to už je u těch podnětů. Když to řádně odůvodní, třeba tím, že
metropolitní plán bude těsně před vydáním nebo nějakou rozumnou dobu, tak to může udělat, respektive ono samo nemusí hlasovat o těch změnách. Pořizovatel musí konat. Jo? Tam je rozdíl mezi tou státní správou a tou samosprávou. Pořizovatel je to smíšený úřad, ale řekně to, tady v tom okamžiku je teda pověřen vykonáním státní správy. A ten musí konat, musí přijmout ten podnět a musí ho teda připravit a to zastupitelstvo ovšem nemusí hlasovat. Stalo se na mnoha místech, že třeba byly změny, když se rozhodli zastupitelstvo je nepořizovat, ale potom se ukázalo, že příprava územního plánu nějakým způsobem se nadehla a potom další začali pořizovat a tam se ukázalo, že taková ta rovnost před zákonem, že jsou tam nějaké balíčky, které prostě o nich nebylo rozhodnuto, protože v tuto dobu zrovna bylo něco zastaveno. A tady chci také říct, že hodně diskuze městských stránkou je o těch celoměstských významných změnách, což bylo naprosto neúčinné, vůbec nechápu, proč to vzniklo. Prostě právě neúčinné. Stejně tak jako usnesení rady o tom, že nebude přijímat změny, rada nemala ničem. Že o takové věci rozhodovat, to rozhoduje zastupitelstvo, takže v té minulosti se tady stalo opravdu, to dědictví není jednoduché, ale je v tom velký nepořádek. Ten zastavená příprava toho konceptu taky v tom neudělal úplný pořádek, protože tam právě bylo jedno z usnesení zastupitelstva, že se podněty nebudou přijímat, že se o nich nebude rozhodovat, protože příprava konceptu je už ve fázi vypořádání připomínek a námitek. A potom se neustalo, že se to zruší, takže se to vlastně muselo otevřít a doschází tam k určité nespravedlnosti. Takže si myslím, že to je, byla to jedna utadá dotaz na minulém zastupitelstvu, na paní pana šéfovou, paní radní Planinkovou. Je dobré počkat a normálně změny přijímat a pořizovat. Ale pořizovat přísně, pořizovat tak, abychom si, vy rozhodujete o vašem městě, a nikdo nemá právní nárok na soudu, to není správní řízení, to není to tež, co územní řízení, kde žadatel požádá o výstavbu, pokud je teda v souladu s územním plánem, ale pokud je v souladu se všemi požadavkami na využívání území, tak to územní rozhodnutí prostě na ně má právní nárok, ale ve změnách územního plánu tak není. To je samosprávná vůle nad územím, je to právní stav, který zákonodárnou mocí zastupitelstva určuje a tím územím vysí právní stav. A ten si rozhoduje zastupitelstvo a město. Nevím, jestli jsem odpověděl správně, nebo jestli jsem se v tom nezamotal trochu. Děkuji, já to možná ještě trošku doplním, čili v současnosti na hlavním městě není žádný stop stav přijímání změn a nové změny jsou přijímány a není, kromě toho zastavení přijímání těch podnětů v době těsně před vydáním konceptu, tuším, že byl primátor snad Pavel B., tak žádné takové usnesení nebylo nikdy právně závazné. Změny se přijímají. A bohužel všechny proklamace typu, že se změny nepřijímají, v tom udělali strašný nepořádek, protože ti, kteří věděli, že to nejde, je podávali a ti, kteří byli slušní, je podávali. Takže já to považuji za velmi nešťastný krok. Dobrý den, Zuzana Malá, musím se zeptat na dvě věci. Jedna věc je, jestli víte, a vlastně kolik taková potom ten proces pořizování změny to město stojí. To je jedna věc, protože mi přijde, že tím, že těch podmětů je jako spousta, že zároveň pracuje na metropolitním plánu, takže proto ty prostředky se vydávají jako trošičku neefektivně. Taky kolik to může zaměstnat lidí, že jo, to ještě na tom odboru, jo? Protože na to musí být nějaká agenda těch úředníků, která určitě prostě musí být větší, než kdyby teda toho bylo mít. A pak se chci zeptat právě na ty, já vím, že ty úpravy, které byly zrušeny soudem, tak jste dávali teda, že jo, do rady, vím i to, že teda pan Slezák a spol. Chtěli protlačit všechny, aby se teda pořizovali, kdežto pan Stropnický razil i to, že když vlastně už teďka proti tomu je městská část a další, takže to nemá smysl, že jo. Ale jestli aspoň trošinku
tušíte, jestli se to nějak někdy teďka rozhodne, nebo jestli to je úplně u ledu dojdlo prostě do dlouhé doby. Děkuji. Tak ty otázek je hodně, ale zkusím odpovědět na všechny. Všechny jsou důležité. Cena. Cena, takhle, demokracie je drahá. Demokracie je drahá, je správný, že máme demokratickou pravomoc nad tím, co se děje v území. Já nevěřím žádným spasitelům, kteří nám řeknou, jak má vypadat město. Naopak je to ten stálý proces, je třeba to do toho veřejnost maximálně vstupovala. A je to trošku drahý. Cenu stanovit v Praze je velmi obtížné. To jednak proto, že zpracovatelem a správcem toho územního plánu je Institut plánování a rozvoje. A na stranu druhou ty všechny úpravy a změny prochází různými fázemi a různými komplikacemi. Takže ne, že by byla nějaká standardní jedna cena za jednu změnu. Jsou zastaveny v různé fáze, třeba dělat různé rozbory a tak dále. Poslední věc je, že do toho vstupují ještě dotčené orgány a celý proces pojednání, který je taky drahý, takže bychom se museli ptát jednotlivých odborů. Takže ta cena se nedá stanovit paušálně, to je taky jeden z důvodů, proč všechny pokusy o spoplatnění cen vlastně padly. Říkalo se, kdy se má zaplatit na začátku, bude se to město cítit zavázáno tím, že ta změna byla zaplacená předem, nebo na konci. Budou tedy motivováni zastupitelé k tomu, aby ty změny schválili jenom proto, aby vlastně celý ten drahý proces předchozí byl zaplacen a tak dále. Tam je spousta otázek a neodpovídá se na ně snadno, abych se spíš držel toho, že demokracie je drahá a to město to teda platí. Nicméně mluvíme každopádně o cenách řadu statisíců, některých změny milionů. A jo, ta další otázka. Tak to byla cena, pak jste se ptala, ten samotný odbor pořizovatel, ta státní správa spíš trpí naprostým nedostatkem peněz, nedostatkem lidí, nedostatek financí. Naproti tomu máme institut, který zdá se, že financí mám teďka dobře, tam se povedlo do toho rozpočtu ty peníze uhájit. Odbor na tom není moc dobře. Myslím si, že potřeboval určitě víc lidí, potřeboval víc techniky. Teď se vyzkoušel vlastně všechny kombinace, kde institut, respektive útvar, jestli to bude odbor, jestli to bude současný pořizovatel a tak dále. Já si myslím, že oddělení té role pořizovatele, té státní správy, od té samosprávné úlohy, od toho zpracování toho územního plánu, že je dobrá, ale zdá se, že tam to rozdělení peněz není v pořádku. Ten prospěch té státní správy. Další věc, úpravy. Bezesporu existují případy, a teďka musíme trošku opatrný, kdy žadatelé o změnu územního plánu jsou situace, ve kterých chápu, že zažaluje hlavní město o náhrady. Chápu to. Náhrady můžou v podstatě být ze třech titulů, nesprávným je to jednak ta slavná 102, paragraf stavebního zákona, jehož aplikace a stanovení ceny ještě nemáme zcela vyzkoušené judikáty. Zdá se na první přečtení strašně rozsáhlá, na druhou stranu moc aplikovaná není. To znamená, že ta 102, když se pořádně pročte, ona je strašně nešikovně formulovaná, tak ty náhrady tam vznikají ve velmi konkrétních a jasně specifikovaných případech. A toto většinou nejsou. Ty většinou nenastávají. V některých případech mohou. A potom je tam náhrada teda podle nesprávného správního postupu. Samé otázka, jestli je správný postup, je pořizování zemního plánu, do jaký míry právě ten správný postup ovlivňuje cenu respektive ty náklady. My jsme přesvědčeni o tom, že moc, že ne, a zatím se město daří odolávat těmto snám, vydělávat na zemní plán na každou cenu. A potom je tam občanský zákonník, nějaký škody, a to už si myslím, že je zcela mimo, protože pořád mluví o tom, že tady jsme měli nějaký zákonodárství. My nemůžeme přeci žalovat zákonodárce, zastupitele za nějaké školy. Nicméně ano, je tam asi 15 úprav, které jsou teda zneplatněné soudem, ty se z nich
část jsme doporučili k nepořízení. Je to logické, pokud nějaká budova byla napadená soudem a soud tý, ať se jakýkoliv důvod teda nic neplatil, tak tam se nějaký stěžovatelé, kterým stojí za to bez soudní spor. To znamená, že jsou většinou, jsou to ty úpravy, které jsou z nějakého hlediska komplikované. No. Tam se musí posouvat případ od případu a všude jsou různá míra pravděpodobnosti. Já bych spíš řekl, že a musím hájit na zájem hlavního města, že teda nenastávají. A pak je celý zbytek, celých 120, které lze rozdělit na ty, které jsou nové podměty a potom na úpravy, které byly v různé fázi pořizování zastavené, pořizovány znova. A u nich jsem přesvědčen, že nedochází k žádné ani teoretické nároku, k nějakému žádnému ani teoretickému nároku na náhrady. Takže jejich zastavení je motivováno zřejmě jinými důvody. No, to nechci spekulovat. Já tady střídám kolegu, takže jestli jsou ještě nějaké dotazy k změnám, tak dáme. Ještě jeden konkrétní dotaz, týká se to té obnovové regulace, která vlastně byla do územního plánu často vlastně v souvislosti s obměnou 1000 platina. Máme v městské části některé oblasti, kde ta regulace je naddimenzovaná. Je to zkrátka opakovaně městská část i v historii chtěla, já nevím, výšku maximálně 8,5 metru, máme tam kód F. Chtěli bychom tento regulativ upravit, tak jakým způsobem nejlépe jako městská část postupovat, protože opravdu se to tam nehodí, je to zkrátka o hodně vyšší než okolní zástavba. I pro nám řekli, že z pohledu metropolitního plánu by to tam ponížili, ale ono nicméně tam mezi době může vzniknout něco zkrátka odpovídajícímu současné regulaci a potom už tam jakoby, to přizpůsobení se okolní výstavbě bude vypadat jinak než teď, když je v okolí vlastně třeba C-čko, dejme tomu, a teď je to zkrátka F-ko na nějakou komerčnější výstavbu, tak jak bychom teda dojde k zastupitelstvu ke shodě, což si myslím, že dojde, že to chceme jak postupovat nejlépe tady u těch regulativů. Děkuji, ten dotaz je modelový případ. Myslím, že k tomu, že většina městských částí taková území má. Musím říct si, výšková regulace je něco jiného, než je tedy regulace objemu. Tam se spolehá trošku na tu ekonomičnost té věci, která vyvolá potom výškovou regulaci. Tam jenom implicitně, aby někdo nevzal slovo. Konstrukce stavebního zákona je postaná tak, že územní plánování má své cíle, úkoly a musí něco naplnit a má na tomu jednotlivé různé nástroje. Jedním z nástrojů je územní plán, druhým nástrojem jsou regulační plány. A je zjevné, že něco patří územním plánům a něco jiného patří regulačním a navzájem si nesmí jít do zelí. Územní plán se má zabývat především. A teďka bych ten slovy povedl celý paragraf 8 a 19 a všechno, co tam všechno, co je ve stavebním zákoně. Ale řekněme, že se zabývá celkovou koncepcí města, zabývá se těmi, to slovo řekněme, udržitelným rozhledem, zabývá se rozložením, a to slovo nechci použít, ale zátěží, dejme tomu, rozložením využívání území, vlastně koncepce využívání území. S tím, že se snaží o maximální management střetů, protože ty věci a ty v území jsou vždycky protikladné. Ochrana nejjednodušší je lze říct ochrana životního prostředí proti ekonomickému růstu a tak dále. Těch střetů je tam strašně moc a čím lépe se s tím územím plán vypořádá, tím lépe se nám potom žije v těch územních řízeních. Dobrý územní plán dokonce může zajistit, že z těch konfliktů je vlastně vzájemný prospěch obou těch složek, například i toho ekonomického růstu, i ty ochrany životního prostředí, to jsou opravdu dobré územní plány. No a potom máme regulační plány, které by se měly víc zabývat konkrétními podobou města, mohou se zabývat jednotlivými tony, mohou se zabývat mixem funkcí na jednotlivých parcách a tak dále. A tam by přesně asi patřilo to,
totiž podnětu vyvolčí plán, ten váš případ. Tam je nějaký F-ko, který nám říká, co v tom území může být, je tam nějaká určitě funkční nebo nějaké definované využití, víme, kolik toho tam bude, na to máme nadimenzované silnice a tak dále. A když chcete říct, jak to má vypadat, když to má být velké nebo malé, tak je to ideální podnět regulační plán. Regulační plány se v Praze nepořizovaly, kromě jednoho, které je moc hezké, moc dobré, na strašně malý území a na území, ve kterém se stejně nechce stavět. Takže takový je bezvadný, je opravdu hezký, můžete se dostáhnout, tam je to do těch prostředací na druhou stranu. Nechci říct, nepotřebný, ale jeho efektivita je trošku diskutabilní. Stalo se to trošku, celá ta věc s tím regulačním plánem se stala určitým nepochopením a taky změnou zákona. Teďka zákon vlastně umožňuje pořídit, řekněme, dva, respektive tři typy regulačních plánů. Jeden regulační plán, ten byl považován spíš jako zjednodušení pro stavebníka. To je regulační plán, kde nahrazuje územní rozhodnutí. To je zvaný pro velké investory, teoreticky velcí investoři mohou si pořídit regulační plán například na Bubny. Na regulační plán udržet a zároveň získají územní rozhodnutí. Takže se zjednoduší výstavba za předpokladu, že dojdou k dohodě dříve v tom regulačním plánu. To je skvělý nástroj, ovšem nevyužívaný. Pro samosprávu je daleko zajímavější nástroj regulačních plánů, které nenahrazují územní rozhodnutí, ale pouze definují určitou složku regulace, prostorové, architektonické a tak dále. A ty pořizovatel lze poměrně snadno, protože práva všech účastníků, prostě práva všech vlastníků jsou stejná jako územního plánu. Takže tam máte standardní řízení o námitkách a připomínkách. A můžete si definovat vlastně tam městská část, víte, pata tlačí, ale to se může pořídit prostě regulační plán, který nahrazuje územní rozhodnutí, čímž ten jednodušší vlastníkům budoucí výstavbu, ale dokáže ochránit ten zájem, který vyřešit ten problém, který třeba ten územní plán nedokázal. Právě proto, že třeba ty koeficienty sami o sobě nejsou výškovou regulací. Takže výšková regulace je úplně skvělý nápad. Já se ještě můžu doplnit, jo. Jako regulační plán je určitě hezká myšlenka, byla by se pro nějaké větší území. Tohle se týká vyloženě izolované zkrátka části, kde nějaký způsob využití, aby jsme to nedělali zkrátka zbytečně komplikovaně. Jo? Jako tam asi ta shoda na tom zkrátka je, týká se to toho objemu, kdy samozřejmě, když to bude nižší, bude to nadimenzovaný objem na ten charakter, který jsme tam chtěli, tak jestli existuje nějaká tady v tom případě jednodušší cesta, zkrátka, jestli se má dát zkrátka podnět na úpravu územního plánu, že chceme ponížit, já nevím, F-ko na C-čko nebo na D-čko, nebo jakým způsobem to nejlépe řešit, jo? Aby se to objevilo v těch intencích, co vlastně to tam bylo dáno. To samozřejmě můžete to podat, nicméně, jak jsme mluvili o tom, že ty koeficienty sice mají implicitně to výškovou regulací, ale výškovou regulací nejsou. Tak je otázka, jestli by vám tohle pomohlo. Nehledě na to, že teda snižovat soukromý vlastníkový koeficient, tam se můžete být skoro jistí tím, že se vlastně bude významně bránit. Protože mu řeknete, vaše cena pozemku je poloviční. Můžete to zkusit, jsou takové případy, dokonce jsme zahájili tyto podněty a já s tím souhlasím, ale musí ho opravdu řádně odůvodnit. A řádně odůvodnit ve smyslu územního plánování. Když to ten urbanismus, to je spíš, ten patří spíš k těm regulačním plánům, regulačním plánům, kde se udělat jiné to parce, než jenom přijde. Nicméně, odpovím, vím, že nechcete pořídit, je to složitý, souhlasím, trvá to nějakou dobu. To nejjednodušší pro územní rozvoj, to, čeho jsme se tady vzdali, je vlastnictví. Protože pokud vlastníte ten pozemek, tak se dobře vyjednává. A druhé je dohoda, se s tím vlastníkem dohodnout. Úplně nejjednodušší. Většinou ten vlastník to město potřebuje. Dokonce na to máme určité nástroje, můžete mít smlouvy, udělat písemně, můžete mít plánovací smlouvy a tak dále. Jo, takže to je jako v mezilidských vztazích, než dojdete k soudu a začne se nacházet právní důvody, tak je to lepší se. No, jako rozhodně tady zrovna ten konkrétní případ má teda těch vlastníků, to je zkrátka průk, které rozhodnou skvělé vlastníky, jo? A tam jako jakmile to někdo skoupí, tak asi už nebude čas s ním vyjednávat, ale já vycházím jako z té premise, že tam vlastně to F-ko bylo dáno
bez jakékoliv přání nebo konzultace s městskou částí, tak vlastně dle mého by městská část měla mít nějaké právo do toho trošku zasáhnout, jo? Protože to je to úpravu, která byla do třech let, pokud to později než před třemi lety, tak ji můžete ještě zažalovat. Když je tam tři roky a více, jakoby teda? Tři roky a méně. Méně. A ten soupis jste pravděpodobně vyhráli, protože všechny úpravy byly pořizovány špatně. To opravdu od začátku platnosti územního plánu. Tam ten metodický pokyn prostě byl špatně. Neodpovídal ani 50, ani žádnému znění stavebního zákona po celou tu podat. Jsme můžeme zkusit to podat jako podně, tak uvidíme, co se s tím asi bude dělat. Zkuste to. Ale podmět na změnu územního plánu trvá dlouho. Regulační plán se, pokud bude takhle jednoduchý, se pořídí. Určitě rychleji. Bude závazný, teda už to bude... Ano. Nebude to závaznost, nebo jo, když se přijde... Pokud bude v souladu se stávajícím územním plánem, což tady asi není problém, protože potom regulujete více než méně, tak potom se přesvědčím o tom, že budete dělat kratší dobu a budete mít přesně na míře, který chcete. Pokud tam budete mít jiný koeficient, ty koeficienty samé o sobě nepředjímají urbanismus, nepředjímají to. Děkujeme. Já teď jenom malinko zatlačím na to, abychom se posunuli k té druhé polovině, co jsme ještě chtěli, o čem jsme chtěli mluvit, o tom přípravě metropolitního plánu. Máme tady vlastně ještě v plénu i ředitele Institutu plánování a rozvoje, architekta Hlaváčka. Dobrý den. Takže je to možná i příležitost vlastně ptát se přímo nebo zúčastnit se Tak jestli už to bys říkal, dáš ještě krátký úvod. Krátké úvodní slovo zkusím. Byť tam je jistě člověk, který o metropolitním plánu ví rozhodně více než hlavní město Praha. Sdílíme, máme velké pochybnosti o tom, co ten metropolitní plán obsahuje. Sdílíme pochybnosti o nástrojích, kterými to dosahuje k naplnění cílů a úkolů územního plánování. Nicméně, nikdo ho zatím neanalyzoval a nejsme si tím zcela jistí. Naštěstí přítomnému panu řediteli tyto pochybnosti byly neformálně i formálně sděleny dopisem. Úkoly, které byly v dopise stanoveny na městském splněny, nebyly a odpověď nepřišla. A to je vlastně stav, který ten metropolitní plán je stále. Veřejnost, město, všichni se ptají a odpovědi nepřichází. Ten plán má prostě nějaký zákonný rámec. To zákonný rámec je zadání a potom zpracování a pak projednání. Jo. A já si dovedu představit osobně, že se plán dělá ještě mnohem otevřenějíc a mnohem závodnějíc, ale to zadání vzniklo v nějakých okolnostech v době, kdy se taktéž měnily různé koalice a byla to velmi složitá doba. A to zadání bylo prostě řádně projednané. Toto by si představit, že by se mohlo projednávat díl, že by se mohlo víc komunikovat a trvalo by to déle. A ten termín, který už dneska je velmi ohrožen, to znamená 2020, či ne, těch 10 let, to jenom bylo nedozumění, to dáš myslel trošku jinak. To myslel tak, že ten stávající plán bude těma změnama, když jí tam mít dopad 10 let, ano, to bylo jenom drobný nedozumění, tak je prostě zadání a zpracování. Ten plán bude teď odevzdán pořizovateli. Je tam a ten pořizovatel ten plán bude teda studovat a kontrolovat. Je tam to malá komplikace v tom, že ho vlastně nemůže zveřejnit před nabytí účinnosti pražských stavebních předpisů, který si s tím idealismem očekávám někdy v březnu. Jo. Ale jednáme s pořizovatelem o tom, jakým způsobem zvlášť pro městské části a to si ten plán přístupný dřív. Jo, není to ještě nějak jako zavřený, je to trošku debata i konzultace, tak aby ta věc byla ze zákona správná
a jde o jednoduchou věc, aby vlastně to projednání nezabralo nějaký příčiny, že někdo mohl ty informace mít dřív než ze zákona. Čili předpokládejme, že v březnu bude kolo pro Brusy a městské části a bude probíhat opravdu čtyřletý proces projednání, který bude velmi o tom územním průmětu. Plán má několik takových jakoby novinek, které většina vás zná. Já nechci to úplně opakovat, protože jak to zadání, tak vlastně ty materiály k tomu i konce podvodnění jsou vlastně veřejné materiály, které jsou jak v knihách, tak na netu. Čili ty principy toho plánu jsou zřejmé a není známý ten územní průměr. A ten pochopitelně prostě všechny, ať jsou to městské části, vlastníci, aktivisti, architekti, všechny zajímá. To je úplně pochopitelný logické, ale to je právě to, co když zveřejníme, tak působíme problém. Takže to jsem chtěl odpovědět. Jsem, říkám to tady s plnou váhou, principy plánu omezení rozšiřování do krajiny, omezení veřejného prostoru, výšková regulace, to jsou všechno známé, veřejné věci, není známý ten územní průměr. Proběhly dvakrát semináře s městskými částmi, které, jak dobře víte, jsme dělali, protože vlastně to byly dvě politické reprezentace. Někde u některých městských částí téměř totožné, u některých velmi jiné. Proto vlastně ten workshop byl dvakrát. A z toho průběhu vlastně zřejmí, jakou představu mají ty městské části. A tady bych udělal jenom úplně malou odbočku, nechci vůbec, protože se práce Lukáše velmi vážím a na tu věc považuji, že jsme měli spoustu sporů za nějaký, aspoň pro mě velmi zajímavý období. Tak v téhle věci dokladuju to, že si nejsem úplně jist, jestli u těch změn, tak v té městské části je prostě 100% trvalá platná zákona jednoznačná a jediná. Jo. Protože z těch workshopů zcela jasně vyplynulo, že ty představy těch politických reprezentací v tom územním průměru jsou významně odlišné. Jestli je mi rozuměno. Jednoduše naše snaha, protože očekáváme tu touhu o tom nárůstu, protože víme, že to není jenom pozor, ale že to je často o různých ekonomických vazbách, prostě v společenských vazbách. Může to být i tak, že my se můžeme mýlit, že my prostě nechceme ten rozvoj a on v tom místě je skutečně správně. Jo, že ten tlak na to rozšíření, čili naše tendence byla prostě zmenšit ten rozsah těch ploch. Nemohli jsme jít pod stávající územní plán, to Lukáš vysvětlil dostatečně z jakých důvodů, protože myslím, že město má dostatek problémů, aby jsme přidávali ještě nějaké spory. Ale snažili jsme se jít pod mez toho konceptu. Jo. A pochopitelně, kdybych vám ukázal výkres, jakože vám neukážu toho, jak prostě je to nakreslené, jak se to představovala reprezentace před třemi lety a jak se to představovala reprezentace na jaře, tak jsou to tři různý výkresy. Jsou to tři různý průměty. Jo. K tomu to Lukáš taky dobře ví, na výboru územního rozvoje, který není ani trošku pod mojí kontrolou, ani Lukášovou, probíhají už dneska změny, které jsou už nad rámec práce toho metropolitního plánu, a kterými budeme muset v určitý chvíli, když ta změna bude odsouhlasena, budeme muset zapracovat. Jo. Tak to je za mě k tomu, co jsem, protože jsem odběh, abych to tam otevřel nahoře slyšel, a můžeme mít nějaký dotaz, já to odpovím. Abych možná taky potom zareagoval, jestli můžu jako první tady, taky si moc vážím, že jsme s panem ředitelem, já jsem rád, že jsme spolu strávili několik velmi podnětných rozhovorů a další. Musím říct, že s některými nevytvrzeními tak úplně nesouhlasím, jinak jsem zkusil říct citlivě, čistě. Nikdo neřekl, že městské části mi rozhodla to změna způsobu, ale samozřejmě, že ne. Já to dal jenom do diskuze, jo, Jirko, že? Pokud jsme si řekli, že ten územní plán teda je tím jako,
má v sobě tu nosnou koncepci, tak je potřeba ji držet. A těch změn, které zasahují vlastně do té do koncepce z městských částí, samozřejmě když tam několika vždycky jsme se snažili se vyhnout, se to vždycky povedlo sobě v městské části okrajové, kde starosta je členem výboru, tam se to úplně nepovedlo, ale na druhou stranu i tam ta věc, tak jak prošla, snad neudělal úplně zlo. Protože tam byly vlastně s tou částí jiné byly věci, za kterým bych souhlasil odborně, a věci, za kterými ne. Ale to už jenom není. Druhá věc, co se týče toho zveřejňování spolupráce, já tady nesouhlasím s tou nemožností konzultací, naopak přišly dva dopisy. Rozumím, jestli se to místní rozvoje, musím říct dva záměry z něj. Jeden z toho, ten první říkal konzultace, je tak se definováme dříve, tam je celá definice toho, že vlastně ukázal ten tam ještě možná ještě poznámku k tým muzejním podnětu. Takže konzultace jsou žádoucí, nejsou povinné, nejsou stavěným základem upraveny. A je věcí zejména projektanta, tady projektanty jsou ve stanici hlavní města Prahy, či zbytkové organizace. Jaký zvolí při konzultacích postup? Tady je třeba říct, že vlastně já to vnímám jako pochybení hlavní města Prahy, že jeho příspěvková organizace nezvolila postup, který umožnil veřejnosti a především městským částem se včas seznámit s rozmětrovým plánem, takže pochybení města nepsouhlasili s zaměstnanci. Na tento dopis přišel další dotaz a na další dotaz ministerstva se několik měsíců později druhý dopis. Dokonce píšou, v tomto konzultace obsahu návrhu územního plánu, včetně případného zveřejnění v průběhu zpracování ještě před zahájením projednání, ještě před tím, co se teďka stane. Podle stavebního zákona, ale jen předběžné projednání, je z hlediska odporu územního plánování ministerstva pro místní rozvoj předpustným a žádoucím počinem hlavního města Prahy Prahy. Tento žádoucí je potřebný počin, podle ministerstva pro místní rozvoj město, hlavní město Prahy, nedokázalo zajistit před veškerou snahu. Já bych tady my se malinko dostáváme se do zkusu ohledně do dalšího programu, takže spíš to chci rozložit na několik konkrétních reakcí, na které může reagovat. Další věc je teda konzultace. Otázka je, do jaké míry nás skutečně zajímá jenom a pouze územní průměr. Já bych řekl, že spoustu městských částí, spoustu veřejnosti, kde zajímá jenom územní průměr. A nás zajímá celková komunistická koncepce, zajímají nás analýzy, ze kterých ten úvod vám vychází. To třeba například ty předpoklady, které vyjde k tomu, že ten stávající územní plán tak rychle zastará, protože předpoklady v 90. letech byly naprosto dynamice společnosti jiný. Takže ano, je určitě dobře, že ten územní plán bude mít výškovou regulaci, tam je skutečně důležité, jakým způsobem a jakou, to víme. A je určitě dobré, že tam ochrana veřejné prostředí, je určitě dobré, že se zabývá nějakým způsobem urbanismem, ale ty ostatní úkoly a cíle územní plánu a ty odpovědi jsou. A to určitě veřejnost zajímá, není pravda, že nás zajímá území. Úplně jenom krátce jsem pochopil, že časový stres. Proběhlo spoustu gremiálních rád v funkčním těse, kde ta věc prostě byla v těchto principech prezentovaná. Výšková regulace na jedné veřejné gremiální radě byla prezentována velmi jasně, načež jsem se v tisku dozvěděl, že územní plán nemá výškovou regulaci. Takže pro mě s některými lidmi je komunikace velmi těžká, když jim něco ukážu a oni mi řeknou, že to tam prostě není. Takže pro mě je to taky zkušenost. Každopádně ten stav je teď takový, že ta
tomu zveřejnění se blíží. Je to zhruba ten březen, záleží, jak jsem říkal, na těch pracovních stavěných předpisech. A prosím vás teda o nějakou trpělivost. Jinak žádné jiné speciální prvky, které by nebyly v tom konceptu odůvodnění nebo v těch zveřejněných materiálech, tam prostě nejsou, všechno je prostě jenom víc přesně dopracované. Je to skutečně v Čechách první skutečně digitální plán, který potom bude mít spoustu uživatelských vlastností, že se vám stejně jako v portál otevřou ty jednotlivé vesly a všechny ty informace, myslím, že to bude uživatelsky velmi příklonné. Víte, že všechny data, které jsou u nás pracovány, jsou vlastně zveřejněné. Na webu spoustu z vás tím pracuje. A ještě k tomu dopisu z toho ministerstva. My těch dopisů máme spoustu, máme taky stanovisko z legu magistrátu. Vlastně všude na konci je, že to je naše zodpovědnost, jestli na tom bude něco špatně. Já se toho prostě řídím. A vím, že máme před sebou 4 roky jako velký práce. Chystáme prostě na jaře spoustu seminářů, vlastně 3. kolo seminářů pro městské části, aby nebyli nucení vlastně si tu věc analyzovat úplně sami, ale aby měli nějaký první výklad a aby na tím mohli dále pracovat. Vůbec nemám pocit, že bychom tu věc připravovali tak, abyste o ní nevěděli. Takže tady nám teď v tomto období prosím o trpělivost, kterou teda podle toho, jak to sleduju, potřebuje celá společnost. Děkuji za odpověď, já v tuhle chvíli tenhle debatu končím. Děkuji odbornému asistentu Lukášovi Dackovi, děkujeme i reakci panu řediteli Hlaváčkovi.